Neziskovým organizacím v České republice podle průzkumu CVVM z března letošního roku věří 38% lidí. Hůř jsou na tom už jenom církve a politické strany. Tak není tohle pro vás víc frustrující než nějaký zákaz v Rusku? Je to pro nás frustrující a je to trochu výsledek toho, že jsme podcenili jako neziskové organizace to nálepkování, které část politiků dělá. To znamená, hledá různé viníky, na které se snaží kanalizovat to, proč část společnosti se necítí komfortně nebo necítí, že by tak moc získali tím polistopadovým vývojem. Cítí se jako spíš ti, kdo ztratili, například jsou v exekucích nebo žijí někde na hranici chudoby. A řada stran opakovaně za posledních 5-7 let, vlastně 10 let, používá různé kanály, buď jsou to Romové, nebo jsou to migranti, nebo je to Brusel, nebo jsou to neziskovky, na které se snaží vlastně odvrátit tu pozornost, až dokonce říct lidem, podívejte, ti mohou za váš spackaný život. Ne my politici, kteří špatně řídíme tuhletu zemi. Už 20-30 let svým způsobem. A problém je, že kromě extrémních stran, jako je SPD nebo komunisté, tak podobnou rétoriku převzali někteří politici v dalších stranách. Takže ta nálepka se šíří. Když se podíváte na průzkum, který pak jde konkrétně po organizacích, tak zjistíte, že o Člověku v tísni si myslí, že dělá potřebnou práci ve společnosti 81% dotázaných. A je to něco úplně jiného než nálepka ty neziskovky. Když jednám s poslanci v parlamentu, a to i s poslanci stran, které nejsou moc nakloněny neziskovým organizacím, tak pokud vidí ta čísla, vidí to, že oproti firmám neziskové organizace nechtějí zisk, přináší 10, 15, někdy 20% privátních peněz do toho, co pro vlastně tuhle zemi dělají, tak najednou ti lidé reagují úplně jinak. My jsme součástí, tak jako různé další skupiny, polarizace ve společnosti, respektive toho mediálního cirkusu, různého nálepkování, vytváření táborů, svým způsobem i nějakých dezinformačních nebo informačně dezinformačních vln, tak jako je třeba plošný odsudek pražské kavárny nebo, jak už jsme říkali, migrantů, cizinců nebo útok na Brusel a snaha svést na Brusel, pokud možno všechno, co tady nefunguje. Takže pakliže žijeme v komunikační době, tak neselhaly i ty neziskovky samotné? Že nedokázali za 30 let Čechy přesvědčit o tom, že by jim věřit měli nebo je dokonce měli podporovat? Asi ano, tak zároveň roste neustále počet lidí, kteří neziskovým organizacím přispívají. Roste počet peněz, které se každoročně vyberou. Myslím, že církve asi z podstaty taky nejsou nic negativního a přesto jim věří tak málo lidí. Zhoršilo se to v posledních letech, je to hodně tím nálepkováním. My si neuvědomujeme, že v tom politickém prostoru nebo veřejném prostoru mají obrovský vliv silní politici. A jestliže máme někdy pocit, že nám je... Je to tak? Já si myslím, že důvěra české veřejnosti ke svým politikům je obecně ta skutečná důvěra relativně nízká a že z toho taky vychází takový pocit nejistoty, co s námi bude v budoucnu. Ale v průzkumech, kde máte 10 různých skupin a řekněte, věříte, nevěříte vůbec, méně, více, nebo a musíte každou tu část nějak zakroužkovat, tak ta statistika prostě vyplivne nějaké číslo. Nicméně pocit, že pokud třeba mluvčí prezidenta opakovaně napadá neziskové organizace, tak nám to může být jedno, který má hodně neziskových organizací, tak je vlastně strašně dětinský, protože toho prezidenta volila velká část aktivních voličů tehdy, jeho mluvčí má obrovský dopad a jestliže opakovaně o někom říká, že nefunguje špatně, nálepkuje ho, snaží se zpochybnit důvod, proč existujeme nebo věrohodnost toho, co děláme, tak to samozřejmě ve společnosti přináší nějaký dopad a ten dopad je větší, než jakými dokážeme balancovat se svými možnostmi oproti vysokým politikům, které bohužel většina médií pouze papouškuje, místo aby nějak zpochybňovala to, co říkají, aby byla schopna se jim postavit, aby byla schopna to nějakým způsobem
balancovat, tak jsou spíš hlásnou troubou mnoha ty média, čehokoliv, co například ten mluvčí prezidenta plácne kdykoliv. A tím jsem nemyslel DVTV. Ani mě to nenapadlo. V roce 89 jste se tady na Albertově a později na Národní třídě báli krvavého potlačení demonstrací. Čeho se bojíte dnes? Já ani nevím, čeho se bojím. Asi se bojím toho, že jak se svět překotně mění a jsme v období největších změn za posledních 150-200 let, jednak se mění světové pořádky, svět přestává být dominován euroamerickým spojenectvím. Mění se ekonomika, mění se strašně rychlost doby díky informačním technologiím, umělé inteligenci a z toho část nás, žijících ve vyspělých zemích, které přes všechny potíže na tom byly posledních 150 let nejlépe na světě, tak část z nás z toho má jakousi nejistotu z budoucnosti, nějakou úzkost. Nevím, jestli úplně velká část lidí, kteří jsou dnes tady, ale část nás, žijících v Evropě nebo i v Americe, a proto daleko snadněji naslouchá a nechá se bábit těmi populistickými sliby, populistickými stranami, silnými lídry, kteří říkají jednoduchá hesla a nabízí vlastně iluzi toho, my vám vrátíme vaši například tu starou dobrou Ameriku zpátky, my zase zajistíme, aby v Británii to bylo, jak si to pamatujete, před desítkami let, my vyřešíme každý problém. Takže v tom období určité nejistoty z budoucnosti, dané různými faktory, se lépe daří populistům a populisty samozřejmě demokracie zažívají v nějakých vlnách, ale je to nebezpečné. Je to nebezpečné, včetně toho, že se ozývají silné hlasy po tom, že například Česká republika má nějaké své specifické národní zájmy, které leží někde mimo třeba západní Evropu, někde v jakémsi zvláštním prostoru mezi východem a západem, že důraz na to, pojďme se zase zabývat sami sebou, myslet na sebe, obracet se k sobě. Přitom, jestli máme my a další malé státy v Evropě nějakou šanci do budoucna v tom měnícím se globalizovaném, superrychlém a v budoucnu velmi konkurenčním světě obstát, tak to není těch 10 milionů lidí tady v České republice, ale je to 10 milionů obyvatel České republiky v rámci sjednocené Evropy.